Kultura města Mladá Boleslav připravila 15. reprezentační ples města Mladá Boleslav a rádií KIS a Signál. O vstupenky byl i letos obrovský zájem. Vždyť připraven byl jako vždy hvězdný program. Nikdo se neostýchal. Taneční parket se začal plnit hned, jak začala zpívat Leona Machálková. Na plese bylo možné potkat i místopředsedu poslanecké sněmovny Jana Hamáčka, radního středočeského kraje Karla Horčičku nebo náměstky primátora Mladé Boleslavy Jiřího Boušku a Daniela Marka. Jsem rád, že jsem tady se potkal spoustu známých tváří, spoustu kamarádů. Myslím, že i interpreti jsou vybraní velmi vhodně, protože my jsme ten ples chtěli pojmout už tak trošku jako předzvěst výročí 100 let vzniku Československa, takže ty kapely se tady střídají české a slovenské, což je určitě fajn, protože i na ty slovenské kapely, jak bylo vidět, tak lidi hodně tancují a i zpívají, takže myslím, že zábava je výborná. Já osobně jsem se asi úplně nejvíc těšil na Michala Hrůzu, protože ty jeho písničky skoro všechny znám, máme rád. Právě Michal Hrůza zaspíval všechny své velké hity. Tím největším je Zejtra mám, který ho katapultoval mezi elitu českých zpěváků. Turné k posledním písním pak chystá na jaro. Práce ale bude mít mnohem více. No teď jsem hrozně rád, že jsem dostal nabídku od producenta Adama Dvořáka, se kterým jsme se podíleli, on jakožto filmový producent, tak já jsem tenkrát dělal filmovou hudbu do filmu Lidice, pak jsem dělal Martina a Venuši a teď se točí film, už v současné době se točí a byl jsem požádán, jestli bych neskusil udělat titulní píseň, ale ten děj, ten scénář je tak komplikovaný, že jsem mu nabídnul, jestli by nebylo lepší udělat ty písně dvě, protože vtěsnat do 4 minut příběh toho filmu je strašně těžký, protože ten film je, a myslím si, že bude velmi zajímavý a úspěšný, a proto jsem teď pracuji na těch dvou písničkách. Ještě vlastně nemám hotový název, zatím mám jenom hudbu, ale vidím to, že jedna píseň se bude jmenovat Odpuštění a druhá by se mohla jmenovat Irina, což je jedna hrdinka z toho filmu. A zatím mi účast přislíbila, za což jsem velmi rád, protože ta píseň Odpuštění bude duet, tak mě slíbila, že se mnou bude zpívat Anna K., s kterou se známe strašných let a někdy jsme vlastně spolu nic neudělali. Takže toto je, milí Boleslaváci, poprvé, co to můžu říct, i když jsme to ještě neudělali, ale jsme na to připravení, takže s Ančou, s Annou K. budeme zpívat píseň Odpuštění. V Domě kultury se představila také zpěvačka, která se během své pěvecké kariéry stala druhou nejúspěšnější držitelkou ocenění Zlatý slavík, Hana Zagorová. Nyní chystá nové album a diář pro rok 2018 má už téměř plný. No, určitě nové album, to jsem si vymyslela, ale zatím mám teprve polovinu písniček, takže nevím. Ale jinak ten diář už je úplně beznadějně zaplněný, takže práce a moc se těším taky na odpočinek, protože bez toho to nejde. Až za světlo a
vámi známé písně má rovněž krásná slovenská zpěvačka Kristýna. Do Mladé Boleslavy zavítala už v minulých letech a tatínek zde dokonce pracoval. Co se týká alba, to nejnovější je na světě teprve několik měsíců. Já jsem vydala v minulém roku v máji vlastně můj čtvrtý album, který se volá Mať srdce. Aj tato pěseň zazněje tu na tomto plese. Takže pripravovala som ho asi 3 roky a veľmi som sa z toho tešila, pretože sú tam piesne, aj ktoré vyšli ešte predtým, ale tým, že nevyšli na žiadnom CD-čku, tak sme to dali na to nové, plus samozrejme novinky a takto. Takže a pritom vznikali aj videoklipy k tomu a tak tešíme sa z toho, no je to také hudobné dieťa, takže si to užívam. Kolem půlnoci byla připravena světelná show a losovala se samozřejmě také velmi bohatá tombola. Organizátoři mohli být spokojeni nejen s počtem příchozích, ale také s dobrou náladou, která na plese panovala. My víme, že už nějaké 2-3 roky má ten městský ples, který pořádáme spolu s rádiem KIS a Signálem, vzrůstající tendenci a opravdu už jsme na hraně kapacity. Je to samozřejmě dáno tím, že předtím ty plesy byly koncipovány trošku jinak a teď už jsou ty plesy koncipovány tak, že vystupuje spousta hvězd v průběhu jednoho večera a proto si my myslíme, že jsou ty plesy tak úspěšné. Václav Neut Bárta zpívá a hraje v muzikálech. Málo kdo ale ví, kde měl úplně první vystoupení. No, já mám na Mladou Boleslav speciální vzpomínku a to takovou, že v tomhletom kulturním domě jsem měl před 34 lety první své vystoupení životní. Já jsem tady vystupoval s Pionýrskou notou, kterou režíroval můj táta a já jsem tady hrál na takovou tu plastovou kytaru s tím Jen počkej zajíci. Takže první vystoupení tady. Neut musí do konce ledna stihnout dokončit hudbu k filmu Pepa a práce bude mít po celý rok rovněž hodně. Jako poslední bylo připraveno vystoupení oblíbené kapely ABBA.cz. Tak naposledy jsme tady na plese města hráli, tuším to 4 roky asi. A jsme moc rádi, že si nás město Mladá Boleslav opět vybrala a že můžeme tady zahrát pro občany. Zvláště já jsem moc ráda, protože jsem místní, pocházím z Boleslavy. Plesová sezona v Mladé Boleslavi pokračuje a je z čeho vybírat. Co se týká dalších kulturních akcí, tento rok bude v Boleslavi velmi bohatý. Roman Klesa, první boleslavská Dům kultury. To je skvělý, my jsme vlastně hrajeme po půlnoci, někdy 1:15, a vy jste tady ještě? Mám se nechcet